Ne, že to je z ruky, ale já ještě vlastně nechodím do práce, takže ještě si třeba přijet podívat nebo to to necháte pak až na... Asi protože příští víkend vlastně pracuje, takže... Aha. No, jakmile budu mít ty tetovací čísla, tak jakmile to ucho prostě doroste na ty 4 čísla, tak je nechám odtetovat, očkovat a potom očkování já si čekám 3 dny. Jo, aby nějaká reakce nebo něco, no a pak už může, no. Ona by si se mohla už teďkon, jo, protože už žerou sami a už máma k ním moc neto, ale je to ještě mrňavý, no. 6 týdnů je bez no. Takže ještě těch... To je v pohodě, jsem se dvakrát... Takže já budu počítat...